Takže zdravím všechny, já jsem Ogi a vítám vás u další videa a tentokrát tu máme shrnutí věcí, prostě všechno si ukážeme, všechny věci po updateu a bude to teda v gameplay. Tak, dneska vlastně se podíváme tady do kolonky news v nastavení, všechno si přeložíme, přečteme, případně i ukážeme, pokud to bude možný. No a jdeme tedy na to. Ještě ale než začneme, tak jsem teda do chatu napsal, ať všichni pozdraví do videa, to je taková tradice a zároveň jsou lidi rádi, že jsou ve videu. Takže zdraví... Aha, tak to je ještě níž. Zdraví teda Alex, Hidden... Kinger. Zdeněk něco možná napsal. Nevím co všechno. Hidden chce jít zrovna Troll Attack s Worldbreakerama do War. Takže uvidíme, za jak dlouho půjde. A taky vůbec nevím, jak dlouhý bude tohle videjko. Každopádně, tady ten hořišek, jak teďka tady označu, tak tam je jenom takový to jako, že teďka přibyla ta hlodácká, takovýhle Grand Warden, tak to si číst všechno nebudeme. Spíš se podíváme teda na tom 11. Je tady jako, že se odemyká Grand Warden, Eagle Artillery, potom, že je tady víc defenzí, Canon, Archtauro, Wizardtauro, X-Bow, potom, že je tady nový level pro Miniona, Vičku, Wizardtauro a tak. Takže se podíváme po nějakém hráči v top, jestli tam bude mít už teda ty max trupy, já si teda myslím, že jo, protože jako... To by byla ostuda, kdyby někdo v Legendu neměl všechno na max, ty mají několik milionů gemů. No, milionů možná ne, ale hodně gemů mají. Takže tady to je ta Town Hall 11, má teda opravdu 2 miliony tý storage. Potom je tady teda ta Eagle Artillerka na dvojce. Ta je opravdu dobrá. Už jsem se teda koukal i na ty útoky různý. Tady to vidíte přímo v animaci, jako když si to rozkliknete, to je taky hezký. Potom mají být teda 4 X-Bowy, 1, 2, 3, 4, tady ten čtvrtý. Dobrý, potom má přibýt kanon, těch má být opravdu hodně, to já nebudu počítat, potom má být musím, že 9 Archtaurů, jako se mi taky nechce počítat. Potom je tady teda Wizardtaura level 9, to je opravdu hodně hustá. A ta damage jako za sekundu 56, to je taky hodně, to je hodně brutální. Elixir storage 12, tady jsou ty gold storage 12, ty jsou taky dobrý. Tady nic, doufám, škoda, že nemá nějaký ty nový trupy naverbovaný, to je škoda. To je škoda, ještě se podíváme do teda player clan. Jestli třeba tady ten čistou náhodou nebude mít ty trupy v kempech. A zadařilo se, tady ten má teda ty miniony level 7. Ty vypadají už trošku těma, podobají se trošku těm lava popům, což je zajímavý. A Vičky asi nebude mít, to bude RE, tak tady to. Třeba tady ten. Do třetice všeho dobrého. Nemá Vičky, koukám, že všichni jedou R útoky. Jo a ještě se podíváme na tu laborku 8 nebo laborku 9, teďka si nejsem jistý. Tu měl i ten Dark Angel. Kde pak se schovává laborka? Tady je. Taky pěkně zajímavá. Myslím si, že jako jak se podobá tý Town Hall, že to není vůbec špatný. A fakt jako díky bohu, že se změnil ten design tý Town Hall 11, protože to bylo opravdu nechutný, co tam bylo. Úplně hrozný. Nebyl jsem jediný, kdo hejtoval ten vzhled. Zdraví ještě Pepík. A to je asi všechno zatím. Tak, co tu máme dál? Grand Warden, toho jsem ani nedosklikl. Jakože má hodně síly, boostuje trupy a takovýhle. Pakže má tu superovou abilitku, aby byly nesmrtelné ty trupy. Jo, ježiš, tohle je úplně hrozně hustý. Jak mění ty mody, jestli chodí lítá. Co jsem teďka viděl v jednom videjku, tak mám pocit, že skáče přes zdi, ale jako i protivníků. Že prostě jako velký v pohodě, není jako King, který si to může přeskočit tu zeď a ničí, já myslím, že on to přeskakuje. Když tak mě teda opravte. Takže si ještě podíváme na toho Grand Warna, tady jestli bude nějaký level třeba 200, ty to mají vždycky všechno na maxu, protože ty opravdu
A tady ten má vysoký level, ten to bude mít určitě. Okaž, Grand Varna. Já ho asi... Tady je, na kraji. Spinka, nepustíme si jeho zvuk. Bohužel. Vidíte, že má v ruce i to žezlo. Já jsem ho teda... Vidíte, já se vlastně přiznám, že já jsem ho spát ještě neviděl. To je zajímavý. Tak třeba tady ten už to bude mít. Já se rozkliknu toho stejného hráče. Ne, aha. On tu má několik účtů. Dobrý, no. Má úplně stejnou bejsku. Tak tady. Tady ten je vzhůru. Já teďka zvýším hlasitost. Přiblížím to k mikrofonu. Snad teďka zase, abyste slyšeli mě, snad uslyšíte jeho zvuk. Bude to ale rozplizlý hodně. Tak, on vlastně jako zařve, stejně tak jako King a Queena, a ještě tam má vlastně v pozadí, to jste asi neslyšeli, takový wow, takový jakože, to zní hodně divně teďka, ale jakože, něco jako když prostě, nějaký jakože kouzlo, zvuk kouzla. Pak vlastně teda, když na ně jde útok, tak on vlastně v defenzu se promění na sochu a ještě tam střílí. Takže je to zároveň taková jakože defenzivní budova v uvozovkách, která ale nemá vůbec hodně HPček. Tak, tady Eagle Artillery, o tom jsme už pokecali malinko, ještě tam určitě o tom bude nějaká zmínka extra o Eagle Artillery, jo, přesně tak. Masivní, s velkým dosahem, takovýhle. Má takový ty teda, jakože, nějak, já jsem tomu říkal lítající lepky, ani nevím, co to teda je, ale... pouští takový, jakože, jak byl ten paprsek z nebe, to bylo taky takový vošklivý. Teďka to konečně taky upravili, celkově bylo hodně změn teda, původně dali teda do sneak peeku toho, tuhle tu Eagle Artillerku jako celkem ani ne jako vošklivou, ale s tím laserem jakože do nebe. Potom i ta townhallka, jakože, že asi byly hodně velký hejty, že to měnili, protože já teda co hraju Clashku, tak jsem ještě nezažil, že by se změnilo takhle jako, takhle velká věc, že by se změnila po sneak peeku. Tak tohle potom spell shuffle, takže jakože můžeme requestovat, donatovat spely a takovýhle. Začíná to teda od Town Hall 8, od Clancastu 4 logicky. To jakože dostanou všechny tyhle, ty free spell je teďka odemknutý teda na Town Hall 9. To si samozřejmě ověříme, jak vidíte teďka. Mně to ale přijde strašně hloupý, opravdu. Protože se vlastně podívejte, že oni to zase posunovali. Je to takový nezvyk, prostě, že najednou od Spell Factory level 4 přibude vlastně i Jump, i ten. Počkat, Spell Factory level 1 je tohle, dvojková je tohle, trojková je tohle. No jasně, že jo. On přibude Jump i Freeze v jednom upgradeu Spell Factory, to mi přijde strašně hloupý. Když už tak to mohli posunout jakože i s upgradem, jakože jsem mohl dát už Spell Factorku na 5 i na tý Town Hall 9. Takhle mi to přijde hloupý. A je to taky dost zvláštní, že už Town Hall 9 má vlastně poslední spell, což má i Town Hall 10, Town Hall 11. Že si myslím, že tady taky někdy můžou přibýt nějaký nový spely. Potom je tady teda samozřejmě Dark Spell Factorka, kde je Coming Soon. Tady taky v Dark Baraxech, takže já si myslím, že v příštích updatech už taky budou nějaký nový trupy a nový spely. Ono se to teda už očekávalo jako teďka, ale tak nakonec z toho nic nebylo. Potom jsou tu teda ty štíty, to se ještě podíváme. To vlastně, když vám dojde štít, jeden z těchto štítů, jakýkoliv prostě, když vám dojde štít, tak potom máte teda ještě tady guarda, který myslím, že trvá 10 minut a přes něj můžete i útočit, je to takový jakože, takový zvláštní, no. Potom si za 10 gemů můžete koupit toho guarda na 2 hodiny, což je celkem jakože dobrý. Já teďka nevím, jestli je tady nějaký omezení, já mám pocit, že jsem taky někdy viděl, že to je s nějakým omezením, že prostě, že to není jako, že vám dojde štít, ten dvouhodinový a hned zase koupíte další a zase další a zase další. Já mám pocit, že to je nějak jako, že omezený, že můžete koupit štít a pak další můžete koupit zase za nějakých pár hodin, nevím, když tak, třeba si to tady přečteme, třeba to tady dohledáme. Guard place, ochraňuje před ataky. A můžeme přes ně teda útočit. Asi tady není nějaký omezení, nevím. Dobře,
A pak se tady teda píše o tom, o tom posunutí, nebo teda o čem. No, necháme to bejt, teď jsem se tady do toho zamotal. Potom, že jsou tady teda ty nový storage, všechno je teda zase posunutý. Jak jsem v tom posledním, nebo předposledním sneak peeku, to je jedno, jak jsem se tam hádal, že týpek měl vlastně 10 milionů a přitom měl 12-kový storage. Opravdu, vy jste mě v komentech jakože celkem tímhle mátli, ale já jsem měl pravdu, oni fakt posunuli ty gold storage. Prostě 11-ková gold storage mývala 2 miliony místa, teďka už má jenom 1 750 tisíc. Samozřejmě se nezměnila storage, to by jako hodně lidem uškodili, že jo? Takže se to teda proměnilo, dalo se to zase do té town hole, no, takže je to hodně, hodně zajímavý. Potom je tu teda gameplay balancing, potom, že teda bitvy trvají 3,5 minuty, potom, že goblini teda chytají ty klankásly a town hole, to už víme. Samozřejmě, že tam mají taky tu dvojitou damage. To jsem si taky všiml, že vlastně bylo to hodně, hodně snížený, protože opravení třeba tyhle giant bomby stálo 15 nebo 20 tisíc a oni to dali na 4 tisíce, všechno, jak tady teďka píšou, tak všechno bylo masivně zlevněný, opravdu je to dobře, protože za opravu pár tak, přišel jsem po dvou dnech na klešku, že jsem byl pryč mimo Wi-Fi-nu třeba a všechny trápky byly zničený a dával jsem za to klidně i 80-90 tisíc, to bylo spíš těch 80, to bylo prostě naprosto šílený, strašně drahý to bylo. Potom, že i pro X-Bowie, to jsem si taky všiml, že 50 tisíc, teďka je to teda za, to jsou takový obrovský změny. 50 tisíc stálo nabití toho X-Bowu naplno, z nuly naplno. A teďka je to za 19 tisíc, je to opravdu brutální, protože těch 50 tisíc, vemte si, že se vybyly dva X-Bowy a už máte zase 100 tisíc elixírů úplně někde v čudu kvůli dobytí X-Bowu, to je strašný. To jsme říkali o těch healerech, že mají změny. Army, tyhle ty baraxy, že se měněj, teda boostujou. Já jsem si myslel, že to bude i na ty 2 hodiny, i na hodinu, nakonec to teda bylo, je tak, že boostujete jenom na 1 hodinu, že nemáte na výběr, ale já si myslím, že to vůbec nevadí, protože boostování na 2 hodiny bylo přece jenom hodně dlouhý a většinou. Nevím teda jak vy, ale já když jsem si třeba boostnul, tak jsem u toho byl stejně jenom hodinu nebo hodinu a půl a půl hodinu nebo hodinu jsem tam bohužel jakože nechal někde to, že jsem prostě nebyl třeba 2 hodiny. Furt na klešku. Jo, ještě tady vidíte, jak je tady ta animace těchhle mečíků, tak to je úplně perfektní. Tady je to trošku teda zpomalený. Ale já jsem si tohle vždycky přál, že když někdo jede Attack ve War, tak vy si tady můžete upgradeovat něco, počítat v base, dávat si trénovat baraxy a takovýhle. Takže vlastně teďka, když někdo dá Attack ve War, tak vlastně tady ty mečíky se budou animovat stejně tak jako tady ty. Začne se to takhle hejbat. A zároveň to vydá ten zvuk, když někdo dá Attack, takový to, jako, jak ty meče o sebe bouchají. Takže to je úplně super, tohle, z tohohle jsem opravdu hodně nadšenej. Že to udělali, protože tohle, myslím si, že nejsem jediný, kdo si tohle moc přál. Co tu píšou dál? Pro Town Hall 10 byly teda snížený takový to, když hledáte hráče, že 1000 za jednoho bylo hodně. Takže je to furt za těch 750 asi. I pro tu Town Hall 10, nevím, jak to mají. Aha. Toho jsem si nikdy nevšiml. Ty brďo, Preparation Day v Clan Waru je snížený na 23 hodin. Já jsem si vždycky myslel, že to bylo 24 a nikdy jsem si toho nevšiml. Tak vidíte, co já se tu nedozvím. Tady to nevím. Jo, zvýšený loot od Town Hall 6 do 10, nebo jak to tady je. Vesnic tam. Menší loot teda. Od tohohle levelu, jakože to je postupně. A poslední, co tu máme v této kolonce. Jo, že byla ta bejska zvětšená teda. No a pak tu máme poslední kolonku. Závěrečnou. 2 nový achievementy, to je jasný. Donatování trupů spelu, ta kolonka, teda takový to menu donatovací. Jo, to jsem si taky všiml, tohle jsem si ani nečet. Jsem strašně spokojený s tímhletím, tohle jsem si vždycky hrozně moc přál. Že vlastně, když jste dřív verbovali, úplně si vymyslím, dali jste verbovat Gianta,
Archera a zase Gianta, tak ty Gianti se dali jakože do sebe, dám strašně, ale strašně dementní příklad. Ale je to jako když se v Minecraftu vlastně stakujou věci, že se tady vlastně jakože nestakujou. Opravdu nevymyslel jsem si na tohle lepší příklad. Teďka vidíte, jak to tady mám hrozně dlouhý, co tady vytvářím vlastně teďka všechno. Takže s tímhle jsem strašně spokojený, opravdu velká pochvala Supercellu. Tohle je hodně, hodně dobře se to využije. Jo, to o tom jsem mluvil, že Clan War tlačítko teďka se animuje. To je o tom štítu, že na ikonu, když kliknete. Teďka můžeme být vlastně offline deal, než začne nějaký útok. Speciální zvuky, že se přehrávají, když najdete... Aha, tak tohle ani nevím. A speciální zvuky, když něco hledáte, když zavřete hledání u něčeho. Jo, u Clan Waru asi, myslej. Personal break byl snížený na 3 hodiny, dobře. A poslední multiplayer matchmaking is... Jo, to jsem říkal. To už jsem taky říkal ve sneak peeku, že vlastně ty townhally, že už se třeba nestane tak lehce, že já tamhle 9 najdu tamhle 6. Třeba aspoň teďka v goldu, jakože kdybych šel někam do silveru, že tam určitě něco takového najdu, jo. No a tohle by bylo teda celkem další videjko tady dneska máme. Tohle by bylo teda kompletní ukázka věcí po updateu. Já vím, že jsem tady všechno teda neukázal, spíš jakože jsem přečet přeložil a takovýhle, i když moje angličtina není vůbec dobrá, co se tady píše. Aha, že... Terms of service, že nějaký ještě pravidla tady. Nějaký, takže to změnili, tak to si můžete přečíst sami. A jak říkám, tohle by bylo teda z tohohle dlouhého videa všechno. Pokud se vám tohle video líbilo, mohl byste ho ohodnotit lajkem. Já se na vás teda těším, aha, už říkám po pátý, já to zopakuju. Já se na vás teda těším zase u dalšího videjka. Mějte se krásně a čus.